Takže, ještě nějaký, hele, on chce spolujezdce. Co se děje? Od pilníka chce, aby mu dolil olej do převodovky. Libor, co se tam děje? Ty tomu rozumíš jako odborník na motory. Už je to dobrý. Je to dobrý. Petr Pilár Modak, který slepil poslední kousek rám. Jo, víš, je to dobrý. Tak. Tleskáme! Jimmy Blaze nás musí slyšet a my ho musíme dohnat našim aplauzem, aby dokončil tuhle tu crazy rotaci. Vámi, Libore, i ostatní, jdeme se podívat na to. Takže v okamžiku, kdy Jimmy Blaze nažalí, počkejte, počkáme si. Je tady! Pojďte! Pojďte si rozumět, někdo nic tam jde, co jsme to tam viděli nahoře? Viděli jsme něco jako skoro dotočený flip a následně front flip. Dámy a pánové, tohle si zasloužíme. Stand up! Aplaus! Absolutní